tak nás zaradí, tady je Michal. A akorát musím teda přepnout do té mapy. Máme tady novou mapu, nervuju se. Takže... poslal mě teda kámoš, takže mu moc děkuju a v tom e-mailu mě psal, že teda to nemusím točit, ale mě to přijde teda férový, no. Akorát jsem se přepnul, teďka jsem teda dotočil ten díl toho, tý nekonečný série a akorát jsem se přepnul nahrávání, no, tak no. Přepnul jsem se taková mapě, takže jdeme si přečíst, takže vytvořeno pro Gora 488, díky. Pravidla žádný teleportování. Hraj na písku, neničit bloky, nesmíš používat homeset. Snaž se, je to hardcore a doprčec. Nepoužívat mody ovlivňující výskok, běh a td. Nemám. Takže můžeš běhat, skákat a td. Zapalovat modrou vlnu. Tak to máme druhé, takže máme zapalovat a zkusím, co se najde vyspat. Nesu vyspat. Tak jo. Děkuju a co jsem se tak díval doma do toho rádu, tak ten rád má asi 200 kilobajtů, takže to možná bude jenom jedna místnost, ale nejsem si ještě jistý. Já jsem už vědět jistý, že to je hardcore, tak vstup, hodně štěstí. Ježišmarja, já myslím, že tu dělám jako profi, že to zapálím. Hej, co, děláš si mě srandu? 5 minut tady toto, jo? To je tak na 5 hodin, ježišmarja. Počkej, já jako... No, ale tam je krába, nějaký plavec. Počkej, ale jako jestli spadnu, tak jako končím, jo? Že tady není nějak, jak se můžu dostat nahoru, pane bože. Co je tam o to vzadu? To je asi nefunguje. No nic, no. Nevím, co se teďka z toho sním Optifine, najednou přestal fungovat. No nic, no. Počkej, já vlastně nevím, co se stalo. No nic, no, jsem si stáhnul tu Mediators, tak se asi budu se aktivovat nějaký žebříky. Protože, já tady mám šanci dát. A budu si dávat checkpointy asi do každého rohu, čili tamhle bude potom checkpoint, tamhle bude checkpoint, jestli není tamhle to. Potom tamhle bude checkpoint a tak dále a tak dále. Šmaraj, to je velký akci, pane bože. Já si ho zložtáme na hrud těm diamantům. Tady to nemám šanci nikdy dát, pane bože. No nic, uklidím si ten zapalovač a tu. Aspoň tu vlnu si uklidím, že to nepotřebuji, můžu to se dát takhle. Pane bože, je to velký akci, to snad ne, ne. Dobře. A je to zřejmě kasík, za jak dlouho tuhle tu mapu dáš ty. Tak jo, tady máme výstup nahoru. A budeme hrát férově, čili hop. Teď dobře, jsem se asi nedal moc šikovně. Dobře. Tak jestli to budu takhle při každém skoku, no tak jako... To ještě, že mám ten tumený item, že kdyby se byl úplně nahoře a spadnul dolů, teď tam už vidím plotky, tak to jako... To jsem byl hodně naštvaný, kdyby jsem byl už tam na té poslední zlaté kostce a spadnul dolů. Ježišmarja, kurně, jak... Tak mě schválně napiš, jak dlouho tady to stavím, že já bych na to neměl nervy ani postavit to okolo. Takže ještě tady dávat ty kostky na to. Ježišmarja, proč nefunguje mezerník? Mně nefunguje mezerník. No, tak tohle bude hodně dlouhá mapa. Tohle mám tak na 5 dílů, nervuju se dopředu. Ježišmarja, už nevím nic ani po žebříku, to jenom tady ten žebřík bude na díl. Pane bože, je to velký, ježišmarja. Říkám, že chci jednoduchý mapy. Když tak, jestli mě chcete někdo posílat, posílejte jednoduchý mapy, kde nebudou plotky, rohy. No, uskákání 3 kostky a jeden nahoru. Takové plotky, mříže. Ale není to všechno ještě, prostě skákání z kostky na kostku, něco jako je tady to. Jo, takže prostě hodně pošle takovýhle monstrum. Ale jako děkuji mu za snahu, že tady to mě schválně napiš, jak dlouho ti to dalo, protože to je fakt zajímalo. Já tam si skákal z toho začátku. Poměl jsem to tak daleko, jsem byl na 4. kostce. To je u mě zázrak. Ježišmarja, je to velký, pane bože, jak tady to mám skočit? Jo. Dobře. Tady na to už neskočím. Vy to říkám. No prostě nedokážu skočit, když jsou 3 kostky dopředu a 1 nahoru, to je na pro mě to je pro mě nemožný skočit. Ach jo. Nic, ne.
Do fuck off, už chytám nervy, pane bože, protože jsem se zmáčkal shift moc brzo. Ježišmarja, už to začíná, už to začíná. Ach jo, nervu, co jsem nehrál už zase měsíc a už je to zase vidět. Ach jo. Dobře, jsem se že to zase neskočil. No, konečně, jo, jsem tam. No, je to zase samý. Ne, já se nerozběh, pane bože. Na. No a jako co mám dělat tam? No, tam se možná ani nedostanu. Hurá, když se dostanu do rohu teďka, na tenhle ten díl. No jo, počkám, že to jsi nevymyslel, Martin, to jsi nevymyslel, Martina. Že už je poledne, až zapadne slunce, tak tady bude tma jak cip. To jsi nevymyslel, hochu. No co, jak si sem, chceš tak pomocí tu mene, ten budu nastavovat světlo. Počkat, tak možná mohu vypnout. No. Ty jo, to snad ne. To snad ne. Ach jo, on jsem se na to nervu se tak těšil. Jo, jsem tam. Teďka to jenom skočit do rohu, ať si můžu dát žebřík. Dobře. No, takovýhle mě dělejte. Na. Ach jo, už jsem tam byl. Všeho poslední kostku mě zbýval skočit a skočinu té díry, co je mezi nima, no to snad ne. Ach, já jsem se možná neměl rozbíhat. Možná šlo skočit na jednu. Jo, dostaj to. Teď už tam neskočím vůbec. Však proč mě? Já tam nechci skočit, kurň. A teď mapu. To a možná co celý, nejdu se. To je fakt velký, pane bože. Je to velký jak kráva tady toto, jak to mám skočit? Ne. Říkám, kasi, jak jsem zvědavý, jak dlouho tady tu mapu dáš. Myslím, že ta u toho Lincolna tam trufnu, to je pravda, to ti musím nechat. Pak to rychleji než já. No, tak jsem zvědavý, tady to si stáhni, to ti dám do popisku videa, tady tu mám. Schválně, kdo si to někdo skočí. To jsem zvědavý. Jestli to někdo skočí takhle bez žebříku, bez pomoci. To si myslím, že je nemožný. Bez toho žebříku. Jo? Tak jo. Tak jsem zvědavý, čekám na to. Já už neskočím ani na tu první kostku, prčic. Druhou teda. První rejzám. Myslím, že řík taky nedám. Dobře. Pojďže řík ten mezerník, kurňa. Už ho musím držet. Ach jo, já neskočím ani do toho rohu, pane bože, to jenom tenhle ten rok bude na tenhle ten díl. Ne, to snad ne, tady toto už. Nech se já zbudu na tom rohu a skočím, to je mezery tam. To je tam fakt to dobře vymyšlená. Nehe! Ach jo, má nic, no. Nehe! To snad ne. Ježišmarja, jsem schopný tam skočit na tu kostku? Nebo už nedokážu skočit ani z kostky na kostku. Už já máme ty kostky, co máme skvělat sebou, ježišmarja. Ploty. Říkám, že nechci ploty, já to říkám už od začátku, že nechci ploty, ale zase tady jsou ploty. Teď to přeskočím, však proč by ne? Šel jsem menší v držách, jak to, že jsem to přeskočil? To snad ne, tady toto. Nevím, jestli vůbec tady tu mapu budu chtít dohrát, to zní možná trošku hnusně, ale já to fakt nevím, nebudu. To třeba časem, až budu v tom parkouru aspoň trošku lepší. A i na začátku to je fakt na mě moc tady to. Nevím, na co jsou tady ty očky. To asi kdo sice nemůže dát žebříky, tak ale si tady potom nezdovodíš psa. Komentoval tu mapu, já nevím. Jako fakt, ty žebříky zase trošku pak nevychytám. Ale co? Mě to nevadí, já mám tu menu items. Mě to nevadí, že tady jsou
nejsou žádný checkpoint, nebo jestli checkpoint než tamhle to, tak by nic fakt zajímalo, kdo to vám dokázal skočit. A říkám, já jsem tu mapu viděl v rádu a říkám, to má 200 kilobajtů, to je za 5 minut. Mě už mělo upozornit to, když jsem napsal, snaž se, je to hardcore. Tak to už mě mělo upozornit. No, taky že jo. Taky že to... A ne, za 5 minut. No, na 5 týdnů tady toto. To ještě budu hrát za kameru. Ne, já sice radnu, já budu hrát za kameru. Když tady tu mapu budu hrát, tak všechno bude na kameru. Jo. Ježišmarja, proč jsem neskočil, jsem tam mezi ním přitom mačkal. Ne, už chytám nervy, už chytám nervy. Jsem na začátku, už chytám nervy. Aspoň, že nejsou lagy. Ježišmarja, když zase mačku shift. Proč by ne? Však proč by ne, já tam nechci skočit. Já tam nechci skočit, já se tady chci jenom takhle furt nervovat. Teď se to jmenuje nervuju se. No, mám lepší atma. Tak jo. Já budu se nahoru a dám den. Tu už jsem se toho vás mám přeskočit. To je zajímavé ta oranžová barva tam. To jmenuje items. Den. Vypnout. Dobrý. Tak jo. Hop, dobrý. Ježišmarja, proč nejsem schopný na tu kostku skočit, pane bože? Už jsem tam přitom byl jen dvakrát. Dvakrát to bylo jedno, to jsem byl dvakrát, to je jedno. Ale už jsem tam byl, tak proč nejsem tam schopný skočit i po druhý? Za na nikdy žebřík nemohu stačit. Ach jo. Bože, nemůže to být už složitější, že jo? Akože jako mi nenapadlo postavit takovouhle tu kostku a do ní tady to nasekat. To máš fakt můj obdiv, jestli jsi to... Jestli mě psal, že jsi to nestavil v žádným modu, žádný... Jak se to jmenuje? MC Edit, Word Edit, já nevím co všechno ještě. Že jsi to stavil kostku po kostce. To mě by to nemohlo postavit ani jeden tady ten žádný nahoru, to je z toho bedroku. Na tož postavit tolik, tím. A pak mě napiš, jak dlouho ti to trvalo, že to se nemohl postavit najednou. Musel si dávat určitě pavu. Ej kurňa, ale to mě fakt irituje, jak tam nebudu skočit na tu kostku. Ne. Pak ne, tady toto. Ani nevím, jak jsem jak dlouho nahrával, když jsem někdy byl telefon, čili si nemůžu pustit stopky. Takže teďka nabít telefon, že... Nevím, kolik jsem začal nahrávat, myslím, že to bylo nějak kolem čtvrt, čili už nahráváme čtvrt hodiny, ale kurde, tady to nebudu dávat na půl hodiny, že to by bylo 20 dílů. Tady to budu nahrávat trošku dílů. Myslím si, že vám to u nervů se ani vadit nebude, že to jste psali, že to vás baví ty moje komentáře u toho, takže... Ježišmarja, proč jsem zmáčkl ten shift? Už jsem tam byl, ne! Proč já? Jmenuji jsem se napít, kurňa, už mám vyschlo chrku z tohohle. Z těch pojebaných kostek. Když tady mám to pivo. Kurňa, fix. Tak jim toho dřív božeru. Že tohle určitě nebude jediný pivo, který u toho vypiju. Vždycky, když mám nervy, tak si musím dát pivo. A nervy už mám pořádně teda. Ale jsem na začátku, toto hraju fakt někdo asi 10 nebo 15 minut. Ty jo, jsem se, že jsem to vlastně dělal, že spadnu. Ještě jsem zvláštnější. Musím mířit tady na ten roh a jump. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, skočím. Rozběhnu se, spadnu. Už jsem tady byl, když tak. Omlouvám se, ale v podstatě už jsem v tom rohu byl, už jsem zbýval skočit na poslední kostku, tady na tu pojebanou, protože jsem teda musel... Dobrý, můžu potřebovat.
tady budu potřeba ještě hodněkrát. Tak, počkat, Arlíka, kudy? Tady já tam mám jako skočit dolů? Asi jo, si tady takhle nahoru a skočit sem, když to nejde, kde mám, kolik to je, to je. Jedna, dva, tři, čtyři, to je pět kostek, ale je to dolů, čili by se to teoreticky mělo dát skočit dolů. Jsem se zase že spadnu, ani by jsem byl hodně nasraný. Ne! Je tady dělat ten druhý žebřík. Kurde, na co tady dělá ten druhý žebřík, pane bože? Já těma žebříkama nemůžu plýt, ale je budu potřebovat ještě. Ještě budu hodněkrát potřebovat. Tady byl vlastně nějaký duch sem byl, tady hraje. Jsem zvědavý, jak mi to dá. Aspoň, že už jsem v tom rohu. Že jsem v rohu! Jsem to dal do rohu, lidi! Ne! Já nechci být sprostý. Já nechci být sprostý. Že tohle to fakt ne. Tohle ne. Momentík. Tak jo. Tak mi to ještě zbývá? No nevím, ještě pár kostiček. To bude tady. Ne, to fakt ne, dopuč. Snažte se, je to hardcore, to je za pět minut. Ježišmarja, musíš mi tady do toho mluvit, pane bože. Kudy mám opak skačit tady na to, kdy tam je přijde, že to nejde. Přitom. To na to nemůže jít, pane bože, no on to shodl se třeba nahoru jedna, proto mi to na to nejde. Dobře, dobře. A jako musím skočit tam dolů, jo? Já už vidím, že trafím tady tu díru mezi tím, já už to úplně vidím, já už to vidím. Dobře, já tam ani neskočím. Do té díry, já trafím tu díru co ještě předtím. Tu já mám vážně skákat tam na to. Počkej, nebude to zkusím nějakou ošulit, a to zkusím malinko ošulit, sorry. Zkusím to malinko ošulit, tady to. Tady. Ne, tam neskočím. Čili vážně musím nahoru. Hop. Tak se omlouvám, jestli slyšíte, jak tady mlátí do kásnice, ale už mám dost spocený ruky. Že vážně musím. No, že jsem dneska hezky zbudil, bo pěkně. Dobře, aspoň, že jsem tady. Aspoň, že jsem spadl tam. Ty jo, ty jo. Tak to jsem zmáčkal na poslední chvíli, tenčí. Dobře, dobře. Kurde, mám vážně skákat sem? Nebo kam to mám skočit? Jo, jsem. Dobrý, tak jsem tady. Vydám si všem žebřík, tady to bylo obtížné. A ne, hrajem bez žebříku. Let. Oho, ten ještě jde. Ty, ale to je ještě, ta stejně se smekám. Ježišmarja, já jsem ho zmáčil brzo. Pane bože. Já to šip zmáčku zaletu. Proč mačkám šip zaletu? Můžete mi to někdo říct? Tak, tady to si dáme sem, tady předtím. Sorry, řekl jsem, že budu dávat žebříky do každého rohu, ale to nejde. Já si, když se podíváte, jak dlouho mě trvalo dostat se vůbec do toho prvního rohu. Já jsem to stejně musel ošilit, že jsem na tu poslední kostku ani neskočil. Proč jsem se rozběhl, ale jsem to zase přeskočil. Nechám zmáčknout shift. Ty já držím shift, asi něco smutný. Proč? Ježišmarja, co ho zapomněl se zmáčknout málem. Ne! Jak to ještě neskočil, pane bože, to musím skočit, když tam je jedna mezera. Proč jsem to neskočil? I ti tyhle více jsem se nemusel rozbít na tom. To jsou cheaty tady to, to jsou cheaty. Mrzdi. Tyhle, co to bude na poslední chvíli. Dobrý, prosím, tak si ti neskočil takhle, kurde, můžete mi to říct někdo? Ježišmarja, se nerozběh! Přijel jsem to večko držel a já jsem se nerozběh, pane bože, ne. Aspoň, že už jsem ale tady. Postupuju, pomalu, ale jistě postupuju. Na 20 minut, nebo možná i víc už. Jsem se dostal do
za roh aspoň. Ne, já jsem spal. Ne, ne, nepadat, pane bože. No už ani fakt neumím víc po tom žebříku. Vždycky jenom čekám, až to zabrzdí. Ty jo, jsem mám tu kosku ani netrhl, že jsem věřil trošku šitný. Jo, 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 jsou tam. Dobře, jako co tady? Co tady, jestli skočím dolů, tak... Tady se nejde se nahoru. To musím skočit až sem. Dobře, pochopil jsem. Sorry, já si fakt ty checkpointy musím dávat často, protože já to tak nedám. Znáte, že jakmile někde skočím poprvé, tak po druhý už tam mám hrozně velký problém skočit. Já jsem nechtěl, já jsem chtěl jenom kousíček, protože. No a dost taky, že výku byl pryč. Hlava, jistě, a ještě jsem se nedostal ani naproti vchodu. Ježmarja, jak tam skočit, pane bože, to se na něj jde. Ne, tam vidím jenom řádce pod to snad ne napravo. To snad ne, tak tam budu si dávat checkpoint za každým plotem. Takže se tam někdy dostanu samozřejmě. Hej, ale to snad ne. No vůbec nejtěžší dostat se tamhle, pak už to půjde. To jsou jenom kostky, tak kromě tamhle to, čili tamhle tak to, a pak už to jsou jenom kostky, čili pak už to půjde. Ty poslední dvě vrchní řady, já jsem skočil dolů šikovně. To se dělá. Ach já, co vám celé jste, že máte rádi Nervius a tak tady teďka bude ten pořádný nervy, že já už je chytám. Potom jsem tam dal ten žebřík. Jo, koně, neničí mě tady ten žebřík? Ne, proč? Ach jo, už to nebaví. Hraju to 5 minut a už to nebaví. Ne, už pěním. Já to hraju 5 minut a už pěním. To snad ne. Ach jo. Jo, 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 co tam, tady, já jsem to skočil, jo! Ne, ne, a skončil jsem, a tady jsem skončil, lidi. Skončili jsme, jasná zpráva. A nevím, jak to je dá ta písnička, ale to je jedno. Ne, potek, no prč, já na ten potek neskočím. Teďka, nepůjde to nějak pošlu na ten schod? Ne, to nepůjde, to je kolik, jedna, dva, tři. Jsou 4 kosky, to nepůjde, a jedna nahoru, to je bez šance. A já ten plotek neskočím. Proč plotek? Kurňa, jak bych vůbec mohl ty plotky vymyslet, jako samozřejmě, v některých věcech to je dobrý, ale... Ne, já ty plotky nechci. Já jsem viděl se ty lodě trošku houpnu, nebo jsem už tak zhubený. Ne, houpnu se ty lodě. To museli přidat, to zase nikdy nevším. Ne, já ten plotek fakt neskočím. Tak to si musím dát pořádný lok. To fakt ne, ten potek ne. Já nechci potek. Já potky nemám rád. A potky nemají rádi mě. Ne. Ježmane, ale to jsem si začínal říkat, že už mi to začíná zase docela jít po té pauze dlouhé. No jít, použil jsem tady už 3 žebříky, no říkal jsem, a správně by se měl použít už jen 2. Jeden je tady bohužel navíc, a to pak nešlo tam skočit. Ne, já nechci spadnout, kurňa, když už jsem tady, já už jsem to sem skočil, proboha, musí tady být ten pojebaný schnívej kacek, nebo co. Ne, to fakt ne, tady toto. Ach jo. A nic, musí skákat, plyne mě čas. No ten render mě potom asi zabije. No i to říkám. Já ten potek prostě neskočím. Žebřík? Já si ty žebříky asi budu dělat častěji, že se nejsou tady tak jako.
Já se s tím, že bych dám ještě před ten potek. Já už to tady znovu neskočím, tady na to dopředu. Já to už to říkám, já tam neskočím. Je další žebřík? Žebřík číslo 2. Rozdíl 4 kostek, já jsem dal 2 žebříky. A jdeme se nervovat u toho dva klacku. Ach jo, proč? Proč já? Cože? Jak to je tam neskočím, kurňa? Já tam ani ten potek nedoskočil, předtím jsem ho přeskočil na poprvé. Tak dvakrát tam ani neskočím ani. Tak to ne, teď já tam nechci skočit na ten potek. Já mám potky rád. Na potky se mi skáče úplně jednoduše. Teď to je úplně primitivní skáka na potky. Jsem tady na kraj? Hop! Ne! Kuňa! Tak teďka nevím, jestli jsem ho přeskočil, nebo jestli jsem vám ani vůbec nedoskočil. Tak vůbec nevím jako. Ach jo. Pot. Pane bože, pot. Sac. Nechci být prostý. Já nechci být prostý. Hraju do 10, pak končím. Pak končím, protože ještě 4 hodinky a bude konec a ještě si pak musím zařídit do města některé věci. Tak jo. Myslím, že tam potáčí oči, když si na to pomyslím, skákat na ploty, pane bože. Teď tady je takovýhle ze strany kůl, kterýho jsem asi skončil. Proč ploty? Za co? Za co ty ploty? Ne. Ne. Udělám si tam další žebřík. Nezničím tenhle ten, ale dám si žebřík před ten potek, za ten potek, ty schody. Ale ne, zkusím to ani skočit. To musím dát, pane bože, už jsem tak daleko. Jsem skočil tady ten kus. No, kus. V porovnání s tímhle tady kousek, ale... Zničím tě, tě zničím, že vám uprčí si jich úplně, co tě zničím. Počka, ne, přesunu si tě, já jsem si tě přesunul sám, že to by bylo možná jednodušší skočit na tebe takhle. Ježiš, já ho přeskočím. Teď mi myslí, že jsem tam na něj byl, že jsem se od něj odrazil. To snad ne. Ne. Říkám, já ty plotky fakt nemám rád, kudy, a plotky už mě nedělejte. Ne, ploty už ne. Ne! Ježišmarja, ten plot fakt nedám. Pojebaný plot, fakt tady to co. Ach jo. Nenávidím. Jo. Jsem na potu, já jsem na potu. Počul jsem na pot, lidi, já jsem na potu. Ne. Ne. To snad ne, tady toto. Ne, já končím. Já končím. Máro, nesmíš se. To nejde. Nesmíš se, pane bože. Ne. Ne. To snad ne. Ne. Ne, ne, to fakt ne, tady toto. Pane bože. To ani nejde se tomu nesmát. Ne, já už skočím na pot a neskočím na schod. Ježišmarja. Protože to je tak jednoduchý. No, my jsme se ani nemusel rozbíhat, ale to bylo jistě. Hej, nějaký nízký FPS, tam něco... Ne, něco něco dělá z počítače, 5, 4, ne. Jedno? To snad ne. Dobrý, už to skočilo trošku aspoň inteligentně. Ale furt to je nějaký jistý. Co se to děje? Pomoc, ne! To ne! Mě se něco děje s počítačem. To snad ne. No nic lidi, já to zkusím nějak vyřešit a budu zpátky, tak jo, tak zatím. Tak jo lidi, já jsem zpátky, FPSka jsem pořešil asi dobré tím, že mi dochází místo na poslední 22 giga, či ura, když to do toho rohu. Ne! Tak ale teď to bylo kvůli lagům, teď to bylo kvůli lagům. Ach jo, no nic no, tak já to asi pro dnešek ukončím a zatím čau.